Takže zdravím všichni, já jsem Ogi a vítám vás u dalšího videa. No a dneska to máme zase po opravdu hodně dlouhé době Let's Play z druhého účtu. A jak můžete vidět, tak jsem teda téměř max stavnul 6. Bohužel jsem tady ještě něco nestihl, protože bylo přidaný RDFko, který jsem mohl dát na 4. A potom tady byly, potom jsem ještě nestihl Vizardaurku, na to už jsem se teda vyprt. Jinak si představte, že i zdi, jinak úplně všechno, všechno jsem tady dával na max. I zdi mám vlastně ještě max Town Hall 6. Všechno prostě byl jsem teda úplně skoro na max, což byl opravdu super. Možná ještě teda Sweeper šel na dvojku, myslím, že na té Town Hall 6. No a každopádně dneska si zase pokecáme o novinkách, mám tu připravenou nějakou tu army. A hlavně si teda popovídáme o té Town Hall 7 a ještě jsem si ani nic nepostavil z té Town Hall 7, takže možná postavíme nějakou bejsku a takovýhle. Jak je takový náš rituál, napíšeme do videjka, určitě ne. Napíšeme do chatu, ať pozdraví do videa. Tak. Dobrý, někdo tam je, takže super. Tak, ale určitě nejdřív teda ještě jsem zapomněl říct, hlavně chci pokecat o novém updateu. Já o něm teda za stolik věcí nevím, vím jenom takový ty nejdůležitější věci, ale máme tady teda daily bonus, daily star bonus, což je vlastně, když vy vyhrajete 5 hvězd z multiplayer bitev, tak získáte bonusu, což je přesně tohle z toho. Tady když vlastně vy dáte útok a vyhrajete z toho třeba jednu hvězdu, tak se sem přičte a celkově když vyhrajete 5 hvězd, tak dostanete loot. Ty looty jsou rozdělený podle ligy, nevím jak to je přesně, to jsem žádnou tabulku na to neviděl teda. Já jsem ji teda popravdě ani nějak nehledal, ale prostě o žádný nevím. A já jsem teda v lize Silver 2 a i v tak nízký lize mám z takovýhle, z těch 5 hvězdiček loot 80 000. Já jsem koukal na Fifka, koukal jsem se na jeho let's play a on si dokonce třeba myslel, že se tím zrušily ty bonus looty z těch lig. To vůbec není pravda. Jak vidíte, tak tady furt ty looty jsou. Akorát se to přečetlo, je to vlastně ještě nová věc, takže těch lootů ještě víc a víc, což je super. Protože jak se snížilo, jak se teda zhoršilo to farmení, tak to aspoň tímhle tím malinko napravili, což je dobrý. Potom tady je, potom jsou větší teda ligový bonusy celkově, myslím, že asi v každý lize o pár tisíc je to zvednutý, o pár desítek tisíc, nevím, jako nic extra teda. New star bonus, tady ty hvězdičky, jak jsem o nich mluvil, tak ty jsou tam dostupný každých 24 hodin. Já nevím, jestli se tam nějak střádá, ale třeba já jsem byl na tom lyžáku týden, pak jsem tady sbíral hvězdičky a furt se mohl dál a dál sbírat. Podle mě je to dostupný jedno za 24 hodin, ale množí se vám to, nebo jako zůstává tam. Když jeden den prostě nedáte těch 5 hvězd, tak druhý den můžete dát těch 5 hvězd třeba dvakrát. Takhle si to teda já myslím, takhle jsem to nějak podobně měl. Nevím, jak to je přesně, když tak mě můžete opravit v komentáři. Potom je tady Star Bonus Reverse, potom přibyla v Clancastlu, je úplně nová jakože kolonka Treasury, něco jako truhla, prostě tady vidíte moc hezký obrázek, takovýho čuníka tady s truhlou, to je hodně pěkně udělaný. A je to vlastně něco, že Clan War looty a Star Bonusy, všechno se tady takhle usadí sem, nemůže vám to nikdo vykrást. A ještě je tady jedna novinka, já doufám, že jsem si to nezničil. Jo, nezničil jsem si to, super. Potom jsou tady ty loot karty. Já myslím, že tady se o tom něco píše. Jakmile vám někdo zničí bejsku, tak myslím, že takhle je to někde psaný. Tady to teda zrovna není, myslím, že. Tak 20% lootu, co vám seberou, se vám uloží sem. 20 nebo 10%, něco z toho. Takže my si to můžeme jednoduše ověřit, máme tady 200 000 goldů, řekněme. Takže 20% ty brďo, 10% je asi 21 000 nebo nějak, takhle kolem možná 40 000. Dalo nám tak kolik? Já jsem přesto nevěděl, každopádně vlastně když vás vylutí, tak nějaký ty procenta lootu se uloží do tohohle vozítka, to vám taky nikdo nemůže vylutit a vy ho pak jednoduše seberete. Což je vlastně další věc, ze který máte loot, takže tu už máte daily star bonus a loot karty. A vlastně furt do té hry se přidává něco nového, z čeho máte nějaký loot, což je opravdu hodně pěkný. Potom je tady
Když tady to seberete, tak mám tu něco se storagema. Jo, tak můžete sebrat tady to, to jsem teda recover, to teda fakt nevím, co je, to se omlouvám. Potom je tady only one loot. Aha, tak tady se zrovna píše only one loot card will appear at a time, so collect it right away. Takže jak jsem tady říkal to s těma, že se to tam asi jakože množí, tak jsem asi neměl pravdu. Zrovna, asi to byla nějaká náhoda, že jsem prostě sebral jednu a hned jsem mohl druhou, to bylo asi, to tam nějaký jenom na dvě, nebo nevím, jak jsem tam měl zrovna já. Takže tady máme star bonusy, loot karty, potom tady ta jakože truhlá. Teď to jakože tam skladuje, takže je to opravdu hodně ochráněný, tam vlastně vám to nic neudělá. Sbírá to teda i clan wary, takže pokud vyhrajete nějaký clan war loot, my tady zrovna teďka, já tady zrovna nějaký mám, 300 000 goldu. Tak to mám zrovna taky něco z war a něco mám ještě z tohohle loot kartu, jak jsem sebral. Takže to všechno se skladuje sem a můžete to takhle jednoduše sebrat. Já mám tady hodně velký storage, takže jak vidíte, ještě jsem tam nechal půl milionu, teda mám plný storage elíku, takže jsem tam ještě nechal půl milionu elíku. Takže tak, a potom nějaký jakože rovnováhy nebo něco, prostě takový ty chybičky upravovali. To si děláte srandu, tohle jsem viděl. To mě opravdu, hele. Eagle Artillerka teďka dělá třikrát větší damage na golemy a na golemity. Golemity jsou takový ty malinký golemové, který se pak rozprsknou z těch velkých golemů. A zase, to úplně razantně změnilo hru, zase třikrát větší damage to dělá na ty golemy, to je prostě taky hrozný, teďka už ty golemy nejsou tak silný na tu anti-artillerku. Eagle Artillerku, takhle. A tohle mě ale strašně naštvalo, jak jsem tady o tom říkal. Druhý Air Defense je teda už od tamhle šestky. A třetí Air Defense, já to mám čerstvě, to k tomu se ještě dostanu. Třetí Air Defense už máte od tamhle 7. Takže teďka už ty drakiáry musíte fakt hodně luxusně jezdit, musíte si je trénovat, musíte všechno. Teďka je to jako kdybyste útočili už na tamhle 8, jenom ještě je tam malinko méně defenzí a celkově ta bejska menší. Takže vždycky, určitě lidi, musíte vzít teda ty tři lighting spely, když jedete na tu tamhle 7. A musíte si prostě vyhlídnout, kde jsou ty RDFka, musíte tam nějak šikovně poslat. Samozřejmě můžou být opravdu i hodně dobře postavený bejsky, který jen tak nesundáte. Takže celkově klan vody už jsou mnohem těžší, což mě taky naštvalo. No a to je z novinek všechno, to byl teda update. Už teda je dávno pryč, to už dávno, to zase, už je únor, že jo? Pardon. Už je únor, už jsme tady v tom. Už dávno není ta vánoční vánoční takový to pozadí, všechno vánoční, to už není teda. No a já jsem si, myslím, že někdy včera nebo takhle se mi dostavila Townhall 7 a já jsem ji úplně nechal, ještě jsem nic nedosklikával, nic jsem ještě nestavil, čekal jsem právě na vhodnou chvíli ve videjku, takže na to se teďka vrhneme, něco postavíme. A jak vidíte, jsem level 48 a ještě před pár hodinama, nebo včera jsem měl ještě Townhall 6, což je opravdu hodně, ale opravdu hodně luxusní. Level 48 a to jako nedonatuju, to opravdu se musím přiznat. Já na druhém ani na třetím účtu vůbec nedonatuju. Tady vidíte, že jsem za celou hru donatul 64 trupů, což je opravdu hodně smutný, ale tak tady ten... Sakra, teď mi to tady spadlo. Tady ten druhý účet používám jakože, že si tam jenom ty trupy donatuju. Ještě vám tady ukážu ty War Stary, tak těch mám 134 a to jsem taky jakože malý level, což je taky hodně dobrý. To si vemte, že na druhém účtu jsem level úplně stovka, něco přes stovku. A mám tam taky jako 427 hvězd a ono pak ty levely půjdou už pomalu sbírat. To není jako, že bych tam byl dvakrát větší level a že by mi vycházelo takových necelých 300 hvězd. To vůbec ne, tak se ty levely sbírají strašně pomalu. Teďka je to ještě hračka nazbírat nový level. Tak, jdeme teda na to. Máme tady teda... Já jsem pes zapomněl, my už máme tyhle drily a takovýhle věcičky, my už máme vlastně dark elíky, tak to postavím hned najednou, ale asi na konci. Army, pane bože, toho je. Tak to všechno nepostavím najednou. Mám nějaký gemy, který jsem si taky šetřil tady do videa. Takže kempy jsou větší, tak to rovnou ještě dáme něco tady. A ten jeden gem teda nedáme, 10 vteřin fakt jakože vydržet můžu. Kolik máme teďka místa? Je 170 a to se hodí, ale tak to budu muset zase úplně změnit army do war. Možná těch giantů dáme víc, a ne, dáme 20 archerek. Dáme archerky, protože ty jsou fakt jakože dobrý.
Já jsem úplně, aha, tady Arčerky ještě nemůžu. Já jsem úplně zapomněl, my už vlastně jsme tam hlo sedmička a můžeme už 4 baraxy a to je hodně dobrý teda. Ty brďo, paráda. 4 baraxy, tak to už tu trénování bude jakože fakt rychlý. Ještě teda nemám ty dark baraxy, tak to si postavím teda jeden můžeme. Tak ten si hned dám postavit. Za chvilinku, já furt lezu do news a vůbec nevím proč. Každopádně dark baraks. Na Kinga teďka fakt nemáme. Dark baraks. Miniony teďka vůbec nepotřebujeme, ty jsou nám s odpuštěním úplně k hovnu. Takže tady postavíme kanón. Nějaký ty zdi. 50 zdí, jo. Ty pedo. Já teda nějaký, jak vidíte, tak mám takový jakože někde z poloviny, někde skoro plný storage. To jsem si nechal na schvál. Právě že do videjka, aby jsem mohl ty zdi třeba postavit zrovna. Nechci lézt do buildru, protože zdi se fakt jakože hodí. Ale nechci jet takhle, pane bože, 50 zdí, no tak to tu budu ještě klikat. No zítřka, dobrý. 22 tisíc, tak to dáme, 110 tisíc to taky dáme, 220 tisíc to ještě taky dáme. 660 tisíc to už nedáme, takže zdi budou bohužel na 40, to je celkem jako ostuda teda. To je ostuda na, na tomhle 7, ale tak to se teda domaxuje. Pojedu takhle po line, protože klikat po jednom to fakt nebudu. Taky v pohodě, ty seš taky v pohodě, ale mohl bych si to líp přeskupit, co? Takhle to tady budu klikat zase do večera. Otočit. Když nad tím vlastně tak přemýšlím teďka, tak je to snad poprvé, co používám tady to rotate row. To já vůbec nepoužívám. Schválně mi napište do komentářů, jestli vy třeba přestavení basic nebo takhle používáte tady to. Je to šikovný, třeba zrovna teďka se mi to fakt hodí, ale jako jinak to vůbec nikdy nepoužívám. Tohle bude velký, to už upgrade, a jo, můžeme, 140 tisíc. 280 tisíc, tohle už je moc, tohle už nedáme, dobře. Kanon na dvojku, ten se dělá 15 minut, tak to upgradeneme. Na trojku to už se dělá 45 minut, na to už prdím. Army, nic, defense, ježiši, toho ještě je. Bomby, dobře. Myslím, že i giant bomba tam bude. Jo, je tady. Takže dvě giant bomby, to už je silný proti Hogiádě, potom tady máme Seeking Mine. Tesly, panečku, Tesly. Je to jen mortar, tady to. Dva kanony přibyly, jo. Ježišmarja. Tak Town Hall 7 teda tu si budu maxovat pěkně dlouho. Ty brďo. Nevím, co postavit dřív. Fakt nevím, co postavit dřív, ale... Vrhnu se tady to defense, to je mi teďka na prd. Postavíme určitě tady ty dvě ty. Elíku máme fakt hodně. Takže vás dva. V army. Jo, je to v army. Aha. Ne, miniony nepotřebuju. Na miniony prdím. Ty jsou mi teďka fakt na nic. Takže tohle stavit nebudeme. Teď si vyzbíráme ještě ten 500 000 v tom. Nebo nevyzbíráme. Já si podívám, co tu ještě teda můžeme koupit. Nebo upgrade. Jo, laborku. Laborku bych mohl upgradenout. To je celkem dobrý nápad. Teď mi tady blbne Wi-Fi. A nemůžu najít laborku. Já fakt nemůžu najít laborku. Já jsem plně slepej. Tady je. Ach jo. To mám na maxu všechno, dobře. 500 tisíc, 2 dny, tak to dáme taky. No a máme po buildrech, máme po všem. A baseku stavět asi nebudu, protože mě tady furt vlastně chybí dvě budovy, který... Potom mi tady chybí dark baraxy, takže s touhle baseku nic neudělám. Já to asi nechám teda nějak jakože takhle. Takže co bychom s tímhle dělali? No po jednom to sbírat nebudu. To je jako sorry. Bože. Ne, po jednom ne. A já na to prdím. Z tohohle bych teďka fakt během pár minut vůbec nic nepostavil. Takže si dáme asi etek. Už se mi dostavila nějaká ta arma. A jinak byl jsem samozřejmě maxnutej i s armou. Všechno na trojce teda. Až na healerku, potom i lighting, i heal na maxu, všechno, takže upgradeu. A vůbec jsem se nepodíval, kdo zdravil. Zdraví teda Lubenzi, Nubik. A to je asi všechno, to jsem čekal tady víc lidí. Dobře. Každopádně, za chvilinku máme war.
Warbase zkusit, tak budu muset postavit. Přišel k nám Azurek, takže zdravím. A jdeme teda proti nějakému štyrkovému klanu, vypadá to celkem na lamy. Mají teda vyhraných warb... Ne, nemají víc vyhraných warb než my. Takhle, s levelama jsme na tom, jakože ono tady v prostředku to mají vyšší ty levely, ono je to jedno. Ale hlavně důležitý je, že hořešek máme vyšší levely a všechno, celkově máme silnější basky. Tady je nějaká hodně silná tamhle desítka a samozřejmě tohle byla ironie. Tady se podívejte, že tady má opravdu, sice má dvě infernál, tak jakože přece jenom tohle je bejska skoro tamhle osmičky, až na něco teda. Hlavně ty zdi, to je ostuda a všechno. Ne, že já bych byl o moc lepší, jo, ale tak přece jenom je to tamhle desítka. O spodek se nějak postaráme. Jinak se, teďka jsme vyhráli minulou war, úplně v pohodě. Proti nějaký Foxyhound. To jsme dali opravdu hodně dobrý score, jsme nasadili 29 hvězd. Tady jsem dal i já útok na jedničku 78%. Bohužel o kousíček jsem to pokazil, mohlo to dopadnout, mohly to být dokonce 3 hvězdy. Což by bylo po hrozně dlouhý době, u nás total destruction 100%, ale bohužel. Tady se mi ty spily celkem povedly, zničily opravdu hodně velkou část basky a hlavně ta baska byla skoro úplně určená pro Hogiádu. Ale bohužel, já vlastně nevím přesně, co se tady stalo. Jo, tady byly giant bomby. Tady vidíte, že tady zbývala poslední pořádná defense. A tak byl tady ještě Wizard a Kmína, ale tak ty už toho moc nezničily, to už pak jeli jenom na nějaký ty procenty, takže jsem to nechal doběhnout. Ale jinak to bylo opravdu úplně skvělý tenhle war byla. Nevím, jestli si ještě pustíme nějaký ataky. Jinak teďka war se nám celkem dařilo, já jsem byl teda na ližáku a koukla jsem, že to se byl na ližáku, tak se pouštěli opravdu hrozný war. To musím teda náš klan... Podívejte se na to, ty war byly úplně hrozně puštěný. Po takový době, vidíte to, že tady jezdíme po 10, po 20. A nevím teďka kdo přesně, nebudu ani říkat. Pustil war po 30. Tady vidíte výsledek. Z toho 5 lidí líblo a total destruction 66%. Tady taky. Sice war po 10 někdo pouštěl blbě, 61%. A tady ty war jsem třeba pouštěl já, tady to teda taky to. To se nám zrovna nepovedlo, ale tady tu war jsem pustila, tady tu někdo jiný, myslím, že tady tu já. Jakože teď se zase hrozně jakože chlubím, ale jako přece jenom ono většinou je lepší, když si ty vory pouští lídr, protože přece jenom má jakože s těma hráčima možná i trošku blížší vztah. Taky ví, který hráč je třeba zrovna někde na horách nebo takhle, nebo ví víc o aktivitě těch hráčů, víc se o ně zajímá, což je právě můj případ. Takže jako si říkám, že jsem to mohl pustit teda já, no, ale tak nebyl jsem tady a tak. Tak, dobrý. Ještě teda ten útok si dáme. Můžu vám ukázat zrovna ty hvězdičky, jak to funguje. Já jsem původně myslel, že půjdeme i po goblinech, ale tak... Asi pojedu i po lootu trošku, jako, anebo jsem... A tohle zrovna vezmu, tady je loot 100 000, tady tu bejsku na 3 asi nesundám. To určitě nesundám, to je... To je tamhle sedmička, a jakože silná celkem. Až na ty teda defenze tam. Ale tak pustíme to. Jsem teda na Bluestexu, takže opravdu to posílání nebudu mít dobrý. Tady nebudu kontrolovat, jestli má něco v Clancastlu. Tady, kdyby měl něco v Clancastlu, tak já nevím, ty brďo. A few moments later. Dobře, tak od takovýhle... Já jsem tohle prostě automaticky bral jako strašně neaktivní bejsku a už jsem se na to prostě vykašlal. Říkal jsem, prosím tě, co by tady bylo v Clancastlu, tady nic není. Bohužel jsem se teda splet, Wizardi naštěstí žijou. A až zničíme tady to RDFko, tak jestli teda vůbec. Aha, dobrý, Wizardi v pytli, všechno v pytli. Chtěl jsem poslat healery, koukám, že to nemá cenu, protože tady je RDFka. Tady jsou RDFka. Nevím, co bylo v tom Clancastlu, ale ty Gianti určitě nemohli zničit celou armu, takže... Dobře, úplně totální fail, tohle se mi teda dlouho nestalo. Na Bluestexech se i blbě útočí, takže... Ach jo, totálně blbý útok. Zničíme si jenom nějakou tamhle venku, abych vám teda ještě ukázal, jak to funguje. I když jsem, myslím si, že jsem teda popsal dobře ten proces, ale přece jenom podíváme se na to. Chce to nějakou tamhle venku. To se vždycky úplně zabiju, třeba jo, najdu, mám armu, mám u sebe 20 archerek a prostě nikdy nemůžu najít žádný loot a najednou mám u sebe 20 archerek a najdu loot 500 000 a prostě s tím nic nenadělám.
Tak, tohle půjde rychle. Tak, máme to. A jak teďka vidíte, tak jsme dali jednu hvězdu a už nám tady teda přibyla. A jakmile dám ještě teda další 4 hvězdy, tak už mi přijde ten bonus loot, což je teda 80 tisíc. Ještě připomínám, čím vyšší liga, tím větší loot, takže opravdu vyplatí se jít někam nahoru. No a tohle by bylo zase z takovýho po dlouhý době, možná trošku delšího dílu všechno. Pokud se vám tady ten díl líbil, dozvěděli jste se něco nového o updateu, v obejce a takovýhle, tak můžete dát like, za což vám moc děkuju. Jako v každém teďka novějším videu připomínám, nezapomeňte se mrknout na moji facebookovou fanpage, kterou máte samozřejmě v popisku hned jako první. Protože tam se dozvíte všechny novinky ohledně videí a různý takovýhle věcičky. Takže se tam nezapomeňte mrknout. Já se na vás těším zase u dalšího videa. Mějte se krásně a čus! Yeah, yeah.